Takže čau, maturity jsou za námi, doufám, že úspěšně, my jsme si s Danem namastili kapsu na YouTube many a teď konečně teda si můžu začít věnovat i nějakým těm videím, která nejsou jenom uh, užitková pro středoškoláky, ale můžeme si taky zkusit nějaký novější koncept, takže teď to bude spíš asi takové uh, rozvleklejší tohle video a nebudu mluvit jenom o jedné knížce, ale řeknu toho trošku víc a asi budu odbíhat a uvidíme, co z toho vyleze, no. Tak. Uh, psala nám naše patronka Míša. Její sexy chraplát můžete slyšet v podcastu o Zaklínačovi a chtěla, abychom se podívali na Kateřinu Tučkovou a na Žítkovské bohyně. A já jsem věděl, že když jsme začínali s Patreonem, že jsme si naběhli, protože já samozřejmě jako současnou literaturu moc nečtu a moc se o ní ani nezajímám. Což je samozřejmě čistě moje chyba. V současné literatuře je spousta věcí, akorát já jsem prostě konzerva, kterou baví spíš starší literatura. Ale tak pokusím se o tučko a něco říct a zároveň se pokusím povykládat trošku šířej o stavu současné české literatury. A uvidíme, co z toho videa vyleze. Takže Kateřina Tučková se narodila v roce 1980, tuším. A jestli se nepletu, tak zatím vydala dva romány. Jednak vyhnání Gerty Schnirch, někdy z roku 2009. A teď teda to, tu knížku, o které budeme mluvit hlavně dneska, totiž Žítkovské bohyně, tuším rok 2012. No, a přestože Tučková je vlastně jedna z nejúspěšnějších současných českých spisovatelek, a teďka nemyslím jenom žen, ale obecně všech spisovatelů českých, ale přesto je to tragédie, ale přesto ona se neživí literaturou. Ona, myslím, studovala kromě bohemistiky, taky dějiny umění, takže se hodně angažuje v kultuře a dělá kurátorku výstav, nebo jo, organizuje výstavy a tak podobně. A jak jsem zmiňoval, jo, Tučková je velice zvláštní případ, protože to je jedna z mála, řekl bych, spisovatelských celebrit. No, to, to se dneska moc nevidí už, ale no, někdy před těmi stolety lety spisovatelé skutečně byly hvězdy. No, ještě televize nebyla a film byl teprve v počátcích, takže většina jako lidí se bavila knihami a ti spisovatelé byli velice vysoko na společenské úrovni, ale Uh, koho ze spisovatelů dneska vidíte v lifestyleových magazínech nebo v televizních pořadech? No, většinou Vívega, protože je atraktivní pro bulvár. A Tučková je jeden z mála těchto případů. No a vidíte, přesto se tím ani neuživí tu literaturu. Jo? Ale ona fakt jako zvládá velice dobře komunikaci s médií. Ona dává rozhovory vlastně úplně všem typům médií, které ji požádají, A je show. Jana Krause, nebo ať je to pořád sama doma, nebo ať jsou to lifestyleové časopisy, že, nebo přílohy novin, nějaké to ona dnes a tak dále. Takže ona tohle má vážně zvládnuté. A zároveň jo, oba její romány byly extrémně čtenářsky úspěšné. E, oba dostali čtenářskou cenu Magnézia Litera. Jo, takže ne, že by je tak vysoko hodnotila odborná veřejnost, ale mezi čtenáři je ohromně populární Tučkova. Tady zaprvé opět na to má vliv teda ta její práce s médií. a Zároveň i to, že ona vydává u nakladatelství host a brněnský host, jo, co si budeme povídat, to je jako zdaleka nejschopnější české nakladatelství. Jednak ve výběru knih, že oni dokáží velice dobře nakombinovat jo, nějaké ty nižší žánry jako detektivku a, a tyhle věci, ale zároveň vydávají i velice hodnotnou literaturu, českou i zahraniční a vydávají dokonce i odborné texty že vydávají tu strukturalistickou knihovnu. Jo, tak, takže vlastně každý se v hostu najde to svoje, co se mu líbí. A, a oni mají i výborně zvládnutou mediální propagaci. Takže i díky tomu jo, jsou Soužítkovské bohyně takový bestseller. No a v neposlední řadě má podle mě samozřejmě malou roli hraje i to, že Kateřina Tučková je velice pohledná, sympatická dáma, což taky, myslím, jí dokáže získat přízeň čtenářů a alespoň teda předtím, než se otevřou její knihy, pak už přece jenom, že hlavní roli hraje to, jaká je spisovatelka. Tak. Na zároveň taky platí, že oba její romány byly celkem kontroverzní svým způsobem. Nevím, jestli kontroverzní je to správné slovo, ale přijetí bylo obvykle extrémní, jak pozitivně, tak negativně. Jak říkám, mezi čtenáři je hodnocená velice, velice pozitivně. Mezi odborníky, mezi kritikou je to tak půl na půl. A teda to vyhnání Gerty Schnirch, já jsem to určitě řekl několikrát špatně, já jsem určitě několikrát řekl Schnit, je to Schnirch. Um, jo, většina lidí to chválila, ale dost čtenářů si stěžovalo na to, že že tam chybí vlastně nějaká psychologie postav a že že ty dialogy jsou nepřirozené a a pak tam byl taky trošku problém s tím, že vyhnání je kniha o velice citlivém bodu naší minulosti, že? O odsunu Němců po konci druhé světové války. No a ta hlavní hrdinka, ona je tam podaná vlastně čistě jako oběť. My zjistíme, že ona jako neměla fašisty vůbec ráda, nebo na cesty teda vůbec ráda a přestože teda její mužští členové rodiny byly aktivní náckové, tak to, její chyba to nebyla a přesto se stala jakoby obětí dějin a na tomhle jednak vadilo některým internetovým anonymům že zkrátka nepodává odsun Němců Tučková tak jako jednoznačně a že tam ukazuje Čechy jako parchanty, kteří třeba za války kolabrovali s nacisty, ale pak najednou se změnili v hrozné antinácky a, no, a tak. No ale i odborná veřejnost tam měla trošku problém s tím, že někteří literární vědci říkali, že Tučková si zkrátka jenom vybrala provokativní téma, protože ví, že to bude rezonovat, že lidi o tohle mají zájem, ale zároveň, že vlastně nepředvedla skoro nic ze spisovatelského umění, že tam chybí rozvoj postav a tak podobně. Já nevím, já na první roman Tučkové nemám úplně vyhraněný názor a navíc jsem ho četl už někdy za studií, takže si to moc nepamatuju. A co je také ještě dobré vědět o Kateřině Tučkové je to, že je to jenom zajímavost, je to jedno víceméně, ale že ona vždycky před každou svou knížkou absolvuje velice důkladnou heuristickou přípravu, jednak studuje velice důkladně archivní materiály užitkovských bohyní, že tam na konci máte i seznam použitých pramenů, stejně jako se to dělá třeba u diplomových prací nebo u vědeckých textů. A zároveň ona i se snaží jako seznámit osobně s tím prostředím, ve které se ty knihy odehrávají. Takže v případě vyhrání si prošla tu trasu, kterou museli pochodovat ty brněnští Němci. A i to absolvovala tuším s kočárkem, jo, stejně jako ta její hrdinka. A v případě Žískovských bohyní ona opět vyrazila teda do Bílých Karpat a jednak samozřejmě teda putovala tam tou krajinou a setkávala se s pamětníky, a dostávala z nich informace. No takže Tučková rozhodně to nebere na lehkou váhu. Mimochodem tím byl třeba známý Umberto Eco, jo, když psal své romány, takže vždycky byl úplně posedlý tím, aby tam všechno dávalo smysl. Už nevím, kde jsem to četl, ale v nějakém románu od Umberta Eco je prý scéna, že na nějakém vlakovém nádraží vystoupí hrdina, koupí si kávu a zase se vrátí do toho vlaku, tak Eco si to jel vyzkoušet do té zastávky, jestli by to skutečně stihnul, za tu dobu, co ten vlak stojí ve stanici. No, tak něco podobného dělá i Tučková. No a teď teda k Žítkovským bohyním. No a ještě jsem teda měl říct, tohle video nebude rozhodně klasické potítko, protože ta knížka je velice nová a já to asi pojmu spíš jako recenzi, protože u knížky z roku 2012 mi přijde hloupé, abych vyzrazoval zápletku. A zároveň tady bych měl ještě říct teda, že opět jsem trošku, nejsem ve své kůži, protože já jsem tuším nikdy v životě nenapsal recenzi na prózu. A když už píšu recenze, tak buď o poezii nebo o odborných knihách, No to je právě proto, že já moc neumím mluvit o knížkách, aniž bych vykecal zápletku a závěr, no, ale tak pokusím se. Um, takže o co se v té knižce jedná? Uh, Nejdříve bych asi měl uvést vůbec to téma jo, Žítkovské bohyně. Uh, to byly dámy, které žily uh, vlastně v Bílých Karpatech na hranicích mezi Českem a Slovenskem. Tam někde, tuším, kolem Hrozenkova. Jo, jmenuje, Žítkovské bohyně se to jmenuje, protože tam důležité místo je vesnice Žítkova. No a to byly ženy, které vlastně staletí, po staletí provozovaly činnost, takzvané bohování. A to bylo něco tak jako napomezí mezi ezoterikou, alternativním léčitelstvím, nějakým věštěním. Vlastně vycházely hodně z pohanských slovenských tradic. No a v románu Řídkovské bohyně, tam protagonistka Dora se jmenuje, tak ona je dcera jedné z žítkovských bohyní, ale ona sama už se to řemeslo nenaučí, protože její matku zabije její otec v opilosti a teď její seberou komunisti. A, ale ona teda už vyrůstá v normální společnosti a vystuduje etnografii. No a začne se o osud těch žítkovských bohyní zajímat. Samozřejmě částečně jí to zajímá z osobního hlediska, protože pochází z toho rodu a zároveň jí to zajímá, protože vlastně z, z profesního zájmu, protože ona, je, ona, studuje etnografii nebo studovala. Takže se tam protíná zájem osobní s profesním. No, ona absolvuje pravděpodobně ta hrdinka ten samý proces, jako absolvovala Tučková, že prochází archivy a mluví s pamětníky a navštěvuje ta místa. No a tak to musím udělat teda jako recenzi. A najednou začne teda objevovat spiknutí, které se kdysi odehrálo a přijde na vstupu dávané k ledbě a začíná se odvíjet dramatická záplecka, taková mysteriózní částečně detektivka a to myslím, že je naprosto stačí. <laughs> a když už teda říkám, že tohle měla být spíš recenze, tak samozřejmě si nemůžu odpustit to, že ta knížka je velice čtivá a, a tak, ale to nám asi může být ve výsledku jedno. Mimochodem vážně, pokud někdo v recenzích, jako strašně často lidi, kteří píší amatérské recenze nebo dělají booktube, tak pro ně je hlavní kritérium to, jestli je knížka čtivá. Toto je možná kritérium u pokleslé literatury nebo u žánru, žánrů, jako je fantazie nebo detektivka, ale pokud se zabýváme skutečnou literaturou, tak tam čtivost je kolikrát spíš na škodu. Prostě když se vezme ty největší autory, pro zajíky českých dějin, jako byl demo, Vančura, Durych, tak ty knížky jsou všechno jiné čtivé, že? No ale Žítkovské bohyně čtivé jsou, o tom žádná. A taky mají pěknou obálku, to se taky vždycky musí zmínit. Tak, no a takže co k té knížce říct? Já teda jsem se neudržel a přečetl jsem si všechny možné recenze, teda aspoň jakože v odborných časopisech literárních. A je vážně zajímavé, že tahle knížka rozdělala kritiky na dva tábory. Jedni ji přijímají skoro jako nekriticky, úplně ji staví na piedestal. A pak asi dva nebo tři kritici, ale zároveň ti vlastně nejvýznamnější, v čele s Petrem A Bílkem, což je fakt asi největší hvězda současné české bohemistiky, tak ty tu knihu naprosto zadupávají do země a říkají, že to je peklo a že to by se mělo víc. Takže se zkusíme podívat na to, jaké má ta kniha pozitiva a jaké má negativa. A začnu pozitivy kterých teda bohužel pro mě je míň, než negativ. Takže pozitiva jsou v první řadě to, co už jsem zmiňoval, totiž že Tučková je velice schopná vypravěčka. No, ona ví, jak nastavit příběh tak, aby to drželo čtenáře v napětí a um, že dělá takové ty klasické tričky, že zakončí kapitolu v nejdramatičtějším okamžiku, takže vás to nutí pokračovat ve čtení a zároveň se pozná na Tučkové, že to je vystudovaná bohemistka. Ona prostě zná narrativní postupy a ví teoreticky, jak vystavět zajímavý narrativ, zajímavou prózu nebo zajímavý román. Takže třeba z formálního hlediska je tam zajímavé to, že kombinuje různé vyprávěcí postupy. Někdy tam zkrátka hovoří nějaký neosobní reformový vypraveč, uměl měl bych říkat vypravěčka, podle některých narrativních teorií to je jedno. Jindy je ten příběh podávaný pomocí vlastně nějakých archivních materiálů, třeba zápisu, zpráv STB nebo pomocí dopisů starých no, od toho nějakého e, SSaka nebo co to je, gestapáka, který tam e, hraje dost důležitou roli. Takže takhle vlastně kombinuje ten příběh a e, růz, pomocí různých fragmentů ho skládá. No, takže obecně řemeslné zpracování je taky velice zajímavé. No a v neposlední řadě zajímavé je to téma. No, tučková zkrátka má schopnost vybrat téma, které zaujme širokou veřejnost ať už to tedy bylo odsun Němců, což je zatraceně velké téma. Jo. Obecně se druhé světové války pořád ještě jedno z nejčastějších témat současné literatuře. No a nebo teda v případě Žitkovských bohyň opět to téma je zkrátka vybrané skvěle, protože myslím, že před vydáním románu Žitkovské bohyně o tomhle tématu skoro nikdo nevěděl. Jo, tak ještě já nevím, že jsem zmínil, že jako větší část toho, o čem Tučková píše, je založené na pravdě. Jo, je to taková kombinace skutečných historických materiálů s fabulací. No. Takže myslím, že tohle téma znal málo kdo, kromě buď teda místních lidí, nebo kromě skutečně odborníků na etnografii. A zároveň to téma v skutečně zajímavé, které myslím většina čtenářů si přečte s chutí a, a, bude odcházet od té knížky s pocitem, že se dozvěděli něco nového a zajímavého. A je to nějaká vlastně část dějin českých, která se zaslouží pozornost a před tu, tu pozornost věnoval málo kdo. Jo, vznikly knihy, Myslím, z roku 2005 už je stejnou jmená kniha Žítkovské bohyně, která je vyloženě faktografická. Ale to samozřejmě znali jenom odborníci nebo místní lidi, kteří se o tom chtěli přečíst. No takže tohle všechno tučko je rozhodně. Musíme přečíst k dobru. No a pak ta knížka má taky spoustu záporů, no, co si budeme povídat. V první řadě hodně kritiků obvinuje tučkovou zkrátka z grafomanství. No, grafomanství to je zkrátka to, že Lidi mají potřebu, že všechno, co napsali, tak, tak musí nutně použít a že všechno to je dobře a neumí škrtat a neumí vyhazovat. No, protože zkrátka rozdíl mezi spisovatelem a grafomanem, jak praví stará dobrá poučka, je v tom, že spisovatel je schopný si po sobě tu knihu přečíst, a škrtat a vyškrtávat a měnit a není spokojený s tím, co napsal na první pokus. No, a jako. Tučková jí přesto, že teda v nakladatelství vyškrtali nějakých 150 stran z toho původního materiálu, který ona odevzdala, tak přesto ta knížka je ještě prostě plná balastu, který zasloužil opět vyškrtat. Nevím, jestli to je nedůsledná práce editora v nakladatelství, nebo jestli Tučková trvala na tom, že tam ty pasáže zůstanou. Ale ona zkrátka, jak tam třeba hromadí ty archivní materiály, které mimochodem teda nejsou skutečné. Ona si je psala sama, ale to opět bych měl spíš zařadit k pozitivům, protože si ji povedlo velice pěkně napodobit ten tón, takový ten štajf tón, kterým psali třeba ty STBáci, ty různé zápisy a zprávy. Jo, ale toho tam je hrozně moc. A ona na sebe vlastně hromadí strašně moc materiálu, který se týká toho tématu a tím strašně rozmělňuje ten děj a začínají tam vznikat takové různé dějové odbočky, které k ničemu nevedou a které jsou tam úplně zbytečné a vy zkrátka jenom vidíte, že prostě autorka nejspíš chtěla použít ten materiál, který tak pracně získávala, bylo jí líto vyškrtnout a tím potom trpí samotná knížka. No. Takže jako jisté náznaky grafomanství u určitě přítomné jsou. No a druhý významný problém, kromě teda Nadbytečného materiálu v té knize, a kromě toho, jak ten příběh se rozbíhá tak široko, až už to ztrácí konzistenci, tak je v tom, že Tučková zkrátka na mnoha místech připomíná spíš novinářku než spisovatelku. Já občas říkám u některých autorů, občas kritizuju, že jim postavy slouží jenom jako věšáky na ideje. Že ty postavy mají zkrátka jenom proto, aby v jejich postřednictví mohly sdělovat nějaké myšlenky, ale ty samotné postavy nemají žádnou psychologii ani vývoj. A u Tučkové to jde ještě dál protože ta knížka jako moc myšlenek nemá, co si budeme povídat. Protože u Tučkové, u Žítkovských bohyní, tam ty postavy nejsou ani tak věšáky na ideje, oni jsou vyloženě věšáky na to, aby nám autorka mohla předávat ty své faktografické a historické informace, které zjistila. Ta Dora, ta protagonistka té knížky, ona nemá žádnou psychologii, ona se nějak nevyvíjí a ona vlastně si toho čtenáře k sobě nijak nepustí. Jo, to by nebyl ani tak problém, jo, ale ona tam je zkrátka jenom proto, aby mohla z pozice té vědkyně, nějak realisticky ukazovat ty historické informace o žítkovských bohyních a ty jejich osudy. A stejně tak ta kniha je plná vlastně jenom ornamentů. Opět, to vlastně, že tučková, aby teda z těch materiálů vytvořila příběh, tak jednak tam teda vložila postavu té Dory, která že v té lehce detektivní zápletce prochází tu historii žítkovských bohyň. Ale kromě toho, furt, aby ještě to mělo parametry románové, a aby to nebyla jenom literatura faktu, tak se do toho autorka pokouší napasovat nějaké takové berličky, které jí ten příběh budou držet pohromadě a vyvolejí nějaké napětí, nebo třeba i šok, ale nemají vůbec jakoby smysl ve výsledném tvaru toho románu, jo, výsledném konceptu v tom schématu. Takže třeba to, že ta protagonistka vlastně je lesba, která má celkem masochistický vztah se svojí partnerkou, to tam vůbec nemá smysl. To tam je zkrátka proto, to, aby to tomu dodalo nějaké napětí a element šoků a, a, takovéhle věci. Jo. Nebo já nevím, třeba ten Estébák, zlý zákeřní, ten hlavní antagonista. Ale ten tam taky vlastně slouží jen pro to, aby nějak držel pohromadě ten příběh ale jako ve výsledku narativ v téhle knížce vůbec není podstatný. Což by nebylo na škodu, kdyby tam byla nějaká myšlenka, ale on myšlenky tam taky moc nejsou. Jo a zároveň prostě tam je spousta takových problémů, které opět souvisejí s tím, co jsem zmiňoval na začátku těch negativ, s tím grafomanstvím. Že tam je spousta takových začátečnických chyb, vy tam vidíte spoustu takových berliček narativních, jako je to, že třeba vám zatajuje vypravěč některé informace, které už je jasné, že třeba ta hrdinka by měla vědět, ale zkrátka ty informace se k vám dostanou až později, jenom za tím účelem, aby vytvořil nějaký dramatický efekt. A prostě jsou tam momenty, kdy si říkáte, že ta Dora, ta hlavní hrdinka, je úplně blbá. Jenže ona není blbá, z toho příběhu vyplývá, že blbá není. Takže to prostě znamená, že je jenom blbý poskládaný ten příběh. Abych zmínil aspoň, já nevím, dva, tři příklady. Jo. My tam prostě vidíme ten hlavní záporák, ten antagonista, je ten ST-Bank, že? E, Jindřich Švanc se jmenuje. No a zároveň Dora ví, že už za druhé světové války v té oblasti Žíckovských bohyní byl zlý německý voják, který uměl česky a jmenoval se Heinrich Švance. A ona si prostě není schopná spojit to, že Heinrich Švance bude identická osoba jako Jindřich Švanc. Dobře, Heinrich je navíc německý Jindřich a Švance Švanc, tam se vlastně ani neobtěžovala s tím, aby to jméno počeštila. Švanc samozřejmě německý ocas, což je mimochodem taky vtipné, my můžeme vidět jako nomen omen, protože v Němčině to slovo švanc má stejné konotace jako v češtině, má slovo ocas. No. A ona to prostě nepřijde, ta hrdinka, strašně dlouho ji trvá, než si to uvědomí, že se jedná o identickou osobu. A nebo co je úplně k smíchu, je ta situace, že ona furt jenom pátrá v českých archivech, a vůbec je nenapadne jít do slovenských archivů. Přestože vlastně ten děj se odehrává na pomezí Česká a Slovenska, na hranicích Česká a Slovenska. A tohle ji napadne asi po 300 stránkách vyprávění, jako ji napadne, že by se vlastně mohla jít začít pátrat na Slovensku. A ještě co za vypravěčka zvýrazní tuhle idiotskou situaci tím, že s výkřičníkem napíše a v tu chvíli jí to došlo. <laughs> Takže prostě tohle jsou takové chyby, které bych od oceňované autorky nečekal. No. A opět to trošku kazí tu četbu. Tady je trošku problém s tím, že Žítkovské bohyně i vyhnání jsou zkrátka historické romány, ať chceme nebo nechceme. A tady je problém, co si myslím hodně čtenářů neuvědomuje, že historické romány tady nejsou od toho, aby nám vyprávěly něco o té době, kterou popisují. O toho je literatura faktu. Historické romány v první řadě mají tu funkci, že vypráví něco o době, ve které vznikly. No, nevím, jestli je tohle pochopitelné, ale že zkrátka pomocí historických románů, my když si čteme, tak spíš by nás mělo zajímat to, jak nazírá ta doba, ze které je ta knížka, tu jinou dobu, o které ta knížka pojednává. Aby potom mohlo dojít k nějakému tomu slavnému splnutí horizontu, že? A opět, jako tady vidím trošku problém samotného žánru, který Stučková vybrala. Protože on nám jako o současné době nic neříká. On nám nic neříká o tom, jak my dneska vnímáme tohle téma. On se nám jenom snaží skutečně podat tu dobu. O které mluví. Jenže od toho nejsou historické romány. A samozřejmě někdy to tak může fungovat, ale, ale málo kdy. A jo, to je to, tohle není můj nápad, mimochodem. S tímhle přišel už někdy před stolety literární vědec Georg Lukáč. tady s tou myšlenkou, že historické romány tedy nejsou od toho, aby hromadili informace o minulosti, ale od toho, aby nám ukázali, jak my vlastně tu historii vnímáme a co nám říká o nás. No, a tohle je opět problém, že tahle knížka nám podle mě o naší době nic neříká. Jenom nám zkrátka prostřednictvím narrativu vypráví příběh Žíckovských bohyň. Jakub Vaníček, literární vědec a, a můj kamarád, tak on teda si to pokusil, on se tomhle tématu věnoval a on přišel s interpretací, že možná právě to, že ty Žíckovské bohyně jsou tak roztříštěné a neukotvené a Špatně napsané, takže to vlastně vypovídá o naší době, která je roztříštěná a komplikovaná. A... Ale já nevím, podle mě, já mám Jakuba rád, ale myslím, že tahle interpretace už je, trošku, že to už je trošku nadinterpretace, že už to jde moc daleko. Hmm. No, takže tak. A co jsem teda ještě chtěl zmínit, už odejdu od Kateřiny Tučkové. A já obávám se že jsem zněl dost negativně tak to neberte. Ono, ta knížka, jak říkám, řemeslně je dobře napsaná, je to čtivé a všechno. Takže čtenářsky, jako pro méně náročné čtenáře, si myslím, že to je výborný materiál. Ale zároveň si myslím, že to není kniha, která by se třeba jednoho dne měla stát maturitním tématem. Jo. Ale třeba k tomu dojde, protože ta... Jo a zároveň tady ještě, jak jsem říkal na začátku, varoval jsem, mě fakt jako současná česká literatura moc nebaví a nezajímá, takže třeba je chyba na mé straně, jo. prostě nevím. No ale ještě jednu věc jsem chtěl změnit v souvislosti s Tučkovou, a to je totiž fenomén v současné české literatuře, který je jednoznačně pozitivní, a to je to, že zatímco úplně po celé dějiny literatury byla literatura téměř stoprocentně domenou mužů, vždycky ženy se mezi nimi vyskytovaly jenom v jednotkách procent, ať už to byla Němcová, nebo Vestonia, nebo kdokoliv další, ale přece jenom vždycky nominovali chlapy, No a v současné literatuře revoluci. už je to podle mě snad 50-50. Možná, že ženy dokonce je převažují. A nemluvím jenom o, o pokleslé literatuře, ale i o, i o kvalitnější literatuře. Samozřejmě pořád ještě mezi jako nejlepšími současnými spisovateli je spousta chlapů. Ať už je to, že jo, Topol, Jaroslav Rudiš, Jan Balaban, ale zemřel bohužel, a spousta dalších, ale zároveň už prostě mezi oceňované autorky, čtenáři i kritikou patří ženy. Ať je to součková, teda součková, ať je to soukupová nebo tučková. Součkové jsem smíchal tučková soukupovou. Nebo třeba Radka Denemarková je velice oceňovaná. Hmm, já nevím. Z novějších knížek třeba Bianku Belovou bych zmínil. Jeho knížka Jezero je jeden z, velkých objevů poslední doby. Opět jeden z případů, nad kterým nastala výjimečná situace, kde já se jí kritici i čtenáři nebo třeba zmíním jako mladé autorky, kterým ještě třeba nebylo 30. Jako je Zuzana Kultánová. Nebo Lucie Faulerová. Jo, od Lucie Faulerové. A teďka teda cokoliv řeknu, tak Lucka Faulerová je má dlouholetá kamarádka, tak abyste neřekli, že jí dělám neplacenou reklamu, tak to přiznávám. Ale ona vydala román Lapači prachu. Teďka nedávno, asi rok zpátky. A opět, ta knižka je podle mě, to je celkem zásadní událost v současné literatuře jednak protože třeba ona tam velice zajímavě pracuje s konceptem nespolehlivého vyprávění. A nebo třeba i proto, že mně se třeba úplně jako v současné literatuře nelíbí ten trend, že furtí autoři si šahají do, do minulosti, do druhé světové války. Jo, protože to je takové trošku ulehčování se situace. Vy, když vezmete druhou světovou válku, tak ta vám automaticky vygeneruje desítky napínavých dramatických situací a vy jenom pověsíte na nějaký příběh a máte knihu úspěšnou. Ale Favlerová, ona, ona píše ze současnosti a naopak na rozdíl třeba od Tučkové má velice propracovanou psychologii postav a, a ty její knížky vypovídají něco třeba i o naší generaci. A no, my jsme samozřejmě z Lucí spolužáci z Vejšky takže jsme stejný ročník a nevím jak vás, ale mě třeba jako vážně zajímají knížky, které jsou tak nějak generační. No, protože zkrátka si, všimněte si, že on už je rozdíl dneska velice zásadní mezi lidmi, kterými je 20 a 30, no, mezi kterými je 30 a 40, no, jako jenom půl generace. Ale ze stejného důvodu třeba já jsem jeden čas měl hrozně rád poezii Jana Těsnohlídka. Teď už teda jsem z toho vystřízlivěl, ale když vyšla jeho provotě násilí bez předsudků, tak já jsem z toho byl úplně nadšený, protože jsem si připadal, jako, že těsnohlídek hlídek zalamuje do veršu moje vlastní myšlenky. No. Takže tak. Takže dnes to bylo spíš vlog, no. Dnes to asi nebylo na potícku. Teď ostatně očekávám velký odliv sledovanosti odběratelů tohohle kanálu, když skončily maturity. A doufám, že jsem nezněl moc negativně. Já k tomu občas stíhnu, mě to vyčítali už učitelé, že občas jsem trošku moc kritický nevím, napište mi svoje názory. Tak a... To je asi všechno. Určitě jsem na něco zapomněl. Dane, když tak to teďka hodně obrazovku.